Vítejte, je tady červencový Reality Guide, váš průvodce světem realit. V nádherné krajině na rozhraní chráněných krajinných oblastí Českého krasu a Křivoklácka se nachází právě dokončený projekt rezidence Golf Beroun. Domy a apartmány jsou postaveny tak, aby z každého z nich byl neopakovatelný výhled na Brdské hřebeny a centrum královského města Berouna. Lokalita nabízí celou řadu výhod. Berounu nechybí plná občanská vybavenost. Na kraj Prahy z něj po dálnici dojedete za 10 minut a jen o chvíli déle vám potrvá cesta na letiště. Díky své poloze je rezidence vhodným místem i pro firemní nebo reprezentativní byt. Nehledě na vysoce výhodnou investici, jakou naše nemovitosti bez pochyby představují, vám nabízíme další celoživotní výhodu, trvalé členství v našem golfovém klubu. Mistrovské 18-jamkové golfové hřiště o rozloze 65 hektarů nabízí vyvážený poměr rovinatého i kopcovitého terénu a jeho součástí je 70 písečných překážek a 4 umělá jezera. Ideální bydlení existuje, najdete ho v rezidenci Golf Beroun.